Vážení přátelé ateliéru PV9, jsem rád, že se vás opět sešlo ve velké množství, že je to vás tady fakt hodně. Jenom bych poprosil, tam vzadu se uklidníme, kdo chce jít na záchod, tak vlastně může, vyjdete ven a doleva, jo, tady je ten klíč na červené niti. Takže prosím o klid a beseda bude třeba potom, to necháme na Bohu a na naší libovůli. Feminismus. Chci říct jenom fakt to podstatný dneska. Feministky mají jeden klíčový mýtus, který chci vyvrátit. Oni tvrdí, že vládl tady celou dobu patriarchát. Že tady byly prostě tisíce, ba statisíce let, co se teda lidský druh vůbec asi vyvinul, ale nejpozději teda od té neolitické revoluce asi, předtím se neví přesně v pravěku, ale tvrdí, že vlastně od neolitické revoluce tedy od začátku starověku tady byl patriarchát. V pravěku to byla, řekněme, prvobytně pospolná nějaká společnost lovců a sběračů, kde to mohlo být třeba trochu ještě jinak. Ale od toho neolitu tady je patriarchát. Já si myslím, že to tak není. Že tady paralelně vedle sebe byl patriarchát i matriarchát. Že byly paralelně, současně. Takým, co ten patriarchát byl ale zjevný, že se hodně odehrával v té veřejné, politické, sociální, intersubjektivní sféře, tak tady byl zároveň skrytý matriarchát v mnoha bodech a v mnoha místech. Jednak už biologický matriarchát, protože pohlavní výběr, ten sexuální výběr, je na ženě. Žena si vybírá. Je to dáno tím, prostě mluví o tom evoluční biologie, evoluční psychologie. Přečtěte si od Davida Basse knihu Evoluce touhy, je přeložena do češtiny. Vždycky to pohlaví, které má větší rodičovské investice, tedy víc investuje do potomka, tak si vybírá. U nějakých druhů hmyzu je to naopak, tam víc investuje sameček, takže si vybírají samečci. Neříkám celý hmyz, ale nějaký jako specifický druhý hmyzu. Ale u všech savců a vyšších obratlovců je to jednoznačně, si vybírají samice. Takže v tomhle už je ten matriarchát jako docela kruciální, klíčový, protože pokud jsme zejména reprodukční zvířata, pokud jsme šukací mašiny, pokud jsme vehikly na geny, tedy pohyblivý vozítka nebo pohyblivý prostě roboti na předání genu do další generace a vybírá si tady žena, samice, tak je evidentní, že tam ten matriarchát bude. A ten matriarchát se pak projevuje v mnoha rovinách. Projevuje se v tom, jak žena řídí domácnost, jak se stará o děti, jak to určuje, rozhoduje a jak skrytě manipuluje muže. Mluví se tam takzvaně o girls power, síle dívek, holek, žen, o ženských zbraních a ženské síle. Žena to nedělá tak jako fyzicky, násilně, ale dělá to skrytě. Skrytě manipuluje mužem, skrytě ho ovládá a tenhle ten mechanismus opravdu už pochází z pravěku. Tahle ta dynamika vztahu mezi mužem a ženou je tady hrozně dlouho. Je dána, zakotvena biologicky, geneticky a nepochází z nějaké tady krátkodobé naší kultury, západní demokracie nebo něčeho takového. To je prostě mnohem delší dynamika, kdy muž je takovej přímej, fyzicky agresivní, žena to dělá pokoutně, manipulací, lstivě. Ženy podle výzkumu mají lepší sociální inteligenci, sociální dovednosti, lépe komunikují, lépe dokážou číst neverbální signály, nonverbální signály, body language lépe dokážou ovládat, lépe dokážou lhát, lépe dokážou lež odhalit u jiného člověka. Takže to, že já si teda myslím, že tady paralelně, současně byl jak patriarchát, tak matriarchát. Dokonce si myslím, že ten matriarchát možná i převažoval. To, že jako vnějškově byl patriarchát a že ženy nemohly volit, nic moc neznamená. To, že ženy nemohly pracovat, můžeme spíš chápat přesně naopak, že byly těmi včelými královnami, který měli svého živitele, který musel makat na ně. A tak je to vlastně doposud, protože ženy často vyžadují, aby muž si vydělával víc peněz, aby byl tím živitelem, aby zabezpečoval tu rodinu, to znamená tu ženu samotnou a ty jejich děti společné. Samozřejmě pak je tady třeba ten problém těch ženských prací, takzvaně ženských domácích prací, kde třeba opravdu žena často má tu druhou směnu a po práci musí jít a dře ještě doma a vysává a pere a vaří, žehlí, umývá nádobí, umývá hajzl
a tak všelijak podobně. To znamená, tam je zjevný, že teda tady ty ženy musely pracovat v tomhle ohledu víc, ale bylo to dáno taky mimochodem tím, že ta jejich první směna v práci většinou byla méně náročná, kratší a méně placená než ta směna mužova. Pokud je tomu tak někdy třeba i naopak, že žena víc maká v práci nebo vydělává víc, tak samozřejmě by neměla dělat tu druhou směnu doma. Tu druhou směnu by si měli rozdělit a případně by měl dělat víc ten z páru, který prostě méně maká za méně peněz v práci. No, takže vůbec ta základní teze, že tady byl celou dobu patriarchát, podle mě neplatí. Jo. Už tohle jakoby neplatí, tahle ústřední jako dominantní teze neplatí. Protože říkám, o co nakonec jiného go, o co nakonec jiného jde, než o předání genu. Pokud my jsme tak nastaveni, jo, pokud Richard Dawkins v knižce Sobecký gen mluví o tom, že jsme vehikly, tedy pohyblivými prostě vozítky nebo pohyblivými roboty, automaty na předání genu do další generace. A pokud ten, kdo si vybírá, kdo se s náma spáří, nejsme my sami jako muži, ale jsou to ženy. Pokud ten pohlavní sexuální výběr je na ženách, a to už biologicky, to už prostě je zakotveno v našem biologickém druhu a nejenom druhu, i v našem rodu savců a vyšších obratlovců, mají to tak prostě i jiní primáti a i další druhy savců, tak je zjevný, že tam jistý matriarchát významný biologický, že tam jistý biologický matriarchát zcela zjevně je. No a potom podívejte se na ty klasiky český filmový, třeba Slunce, seno a jahody, pár facek, Ece, homo, homolka, homolka a tobolka. Podívejte se na Samotě u lesa a uvidíte tam ty dominantní ženy. Že ten muž je ta hlava, jakože reprezentuje ženu navenek, ale ta žena je tím krkem a ten krk tou hlavou vlastně hýbe tam, kam chce. Úplně volně a svobodně. Takže žena je tím krkem, který hýbe tou hlavou mužovou. Dokonce je to tak často i v islámu, jo? Že jako se v těch muslimských zemích, že jako sice muži tam jako reprezentují navenek a dělají ty veřejné věci a díly, ale žena má na starosti rozhodování, co se týče domácnosti, co se koupí, nekoupí, co se vyhodí, jaká bude budoucnost dětí, a je to jakoby její rajon, její region, jo? Její vlastně teritorium, kde rozhoduje ona. Takže je tam jakási dělba moci, patriarchát ve sféře veřejné, matriarchát ve sféře soukromé. Plus říkám, ta moc muže je snáze odhalitelná a kritizovatelná. Ať už ta moc ve smyslu právě politické moci, veřejné moci, tak i třeba nějaký fyzický násilí. Jo? Že jakoby muži jsou fyzicky víc násilní na ženy, ale ženy jsou zase na muže násilnější psychicky. Co se týče jako psychického teroru, psychické šikany, tak tam ta žena může být jako výrazně zlejší nebo manipulativnější než ten muž. Akorát, že se to hůř postihuje. Jo? Ono vždycky se snáze postihuje to, co je jasně vidět. Prostě fyzický násilí je vidět. Když domácí násilí prostě dělá muž to fyzický, tak je to vidět a hned se to dá potrestat. A když domácí násilí dělá žena, a je to dlouhodobý psychologický, psychický teror, psychická šikana, psychická manipulace od ženy vůči muži, tak to vidět moc není. A hůře se to dokazuje, hůře se proti tomu něco dělá, hůře se to postihuje. Takže já to prostě nevidím tak, jak to včera říkali ti kluci na přednášce, ti gimpláci nějací trochu samolibí z nějakého pražského gimplu, trochu víc samolibí, že prostě jsou tady stovky, tisíce let útlaku žen od mužů, tisíce let patriarchátu, nejpozději od té neolitické revoluce a teď teda je potřeba to těm mužům vrátit a vyvážit to, vyrovnat. Nemyslím si to. Já si myslím, že jsou tady tisíce let matriarchátu, stejně jako do jisté míry i patriarchátu, a nejsem si jistý, co z toho bylo víc. Byly paralelně současně vedle sebe, patriarchát, matriarchát, ty tisíce let, a ani bych se vůbec nedivil tomu, kdyby celou dobu převažoval matriarchát. Skrytý matriarchát, stínový matriarchát. Ale to, že tady zároveň byl nějaký jako patriarchát, je taky pravda, jo, že nějaký muži vykořisťovali ženy. Nakonec já to vím sám, jsem byl z katolické patriarchální rodiny, kde tatínek byl autoritářský a ta matka byla vlastně potlačována. Jo. Byla jim potlačována, takže to vím sám jako, ze své vlastní rodinné historie.
ze svého životního příběhu. Takže prostě podle mě tady byly vedle sebe paralelně matriarchát i patriarcháta. Co převažovalo? Možná někdy převažoval trošku patriarchát, ale myslím, že často převažoval i matriarchát. No. Potom teda vlastně je tam taková ještě zajímavá věc k tomu, že ženy si vybírají, jak jsem řekl, ten sexuální výběr je teda na ženách. Ono to bylo z části regulováno, jak říká Prokop Hapala, pak těmi konzervativními společnostmi, jako třeba ta muslimská nebo i katolická, kde třeba domlouvali sňatky rodiče. A v té chvíli nebo v té době ta žena si tolik nevybírala. Jo. Takže ten konzervativní vlastně přístup trochu ten ženský vlastně výběr reguloval a snižoval. A to odpadlo a od toho 19. století tady na západě si ty ženy vybírají zase svobodně partnera, jak chtějí sami, bez toho, že by jim to předvybrali rodiče. Takže tím se teda zvedla hodně moc žen, která tady byla od pravěku a která byla regulována tím konzervatismem. Tak opět vlastně to je docela výsledek, nebo výsledek. Toto je skutečně feministické, byť tohle jako feministky přímo tak důrazně nepožadovali, tak tohle je to feministické ve smyslu jako zvýšení moci ženy. Že se jí vrátila ta moc, kterou měla biologicky, se jí opět vrátila. To, že si může vybírat partnera vlastně ona, takže ona má tu moc rozhodnout o vás, jestli jo nebo ne. Že to se ženě vrátilo to, co tady měla v pravěku a co pak konzervativní společnostmi od starověku bylo z části nebo někdy i víc regulováno. Vím, že chodíme třeba do nepálské restaurace v Brně, v Budhově a tam doteď vlastně říkali ti Nepálci, že vlastně rodiče jim vybrali partnera, jo? Nebo rodiče jim vybrali nevěstu. Že o každého je postaráno, každý získá svoji nevěstu a ta volba ženy je tam jako regulována jejími rodiči. A dohazovači, co tam jsou, jako to je taková funkce dohazovače, který to předdojedná a dojedná vlastně majetkové věci mezi těmi rodinami ženicha a nevěsty. A tohle teda odpadlo, ten konzervatismus v 19. století na západě padl a postupně padá všude. A tím pádem se vrátila, že nám tahle ta moc, že si můžou vybírat vlastně sami. Takže to se stalo jako další taková věc. A musíme vzpomenout i na to teda, že je to fakt zajímavá, jako, že to není tak jednoznačné, že ty feministky říkají, byl tady celou dobu patriarchát. No nebyl. Byl tady zároveň i matriarchát. A možná někdy i víc než patriarchát. Jo. To je otázka, víc, míň. Byli oba tady. Jo. Kdo víc vládl? Já si myslím, že skrytě nás neustále manipulovaly ženy, protože jsou dovednější, rafinovanější a dělají to skrytě. Ale ne všechny muže, jo? Pak byly ty dominantní, skutečně dominantní muži, se kterýma ta žena nic neudělala. Jo? A když je muž dominantní, tak jsou dvě možnosti. Buď je dominantní a je ve spod toho reprodukčního žebříčku, a pak má smůlu, pak s ním žádná ženská nevydrží, protože nechce dominantního, který se nedá ovládat. A nebo je nahoře toho reprodukčního žebříčku a je dominantní. A tehdy ty ženy chtějí, přestože je dominantní, tak protože je nahoře toho žebříčku. Takže když je dole toho žebříčku a je dominantní, tak ta žena ho nechce, protože co by s ním dělala? Že? Když ho nemůže ani ovládat, že když už jste dole, tak byste měli být aspoň submisivní. Ale když jste teda nahoře, tak přestože jste dominantní, tak vlastně ta žena vás chce. No a pak se razí ten termín sigma male, že jste teda jakoby nezávislá individualita, která nějak nesoupeří a která je sama za sebe a to mnohé ženy taky může fascinovat, protože tam vidí jakousi autoritu, jakousi nezávislost. To se ženám taky některým může jakoby líbit. To je třeba můj případ, že jsem takový sigma male. Tak. Jinak já to vnímám tak, že ve svém okolí to vidím, že ty ženy často opravdu ovládají ty muže a ti muži si to nechávají jako líbit.
Ti muži si to nechávají líbit a možná jsou tak i často nastaveni, jo? Jako žena je ta včelí královna a oni jsou ti trubci, no. Oni jsou ty trubci. Potom stručně se podívejme na Milana Kundery Žert. Je to prostě aktuální věc, jo? Je to román, je to film potom. Milan Kundera je spoluautorem scénáře a je to o svazácích, který prostě vyhodí za nějaký nevinný žert, vyhodí prostě chlapce z vysoké školy. A podle mě to je velmi aktuální a odráží to, co se děje teď. Tedy to vlastně dělá nějaká organizovaná politická skupina politických aktivistů mládežníků, SSM, Svaz socialistické mládeže. A dnes to je podobný. Dělají to mladí zumři a jsou to, jde taky o politickou vlastně věc, protože feminismus je politika, je to politický aktivismus, je to zideologizovaný politický téma a na západě už vám hrozí to tež. A nejme na západě, i tady vlastně jsou případy českých akademiků, hlavně z Prahy, ale i z Brna, který byli vyhozeni z vysoké školy za zcela banální věci. Namátkou nějaký učitel klaunství, myslím, že na HAMU, si ho udala studentka, že ji údajně nevhodně jistil při, já nevím, stojce nebo čemu, tak prostě byl odejít. Podobně docent rusistiky z Fildy teď, jo, udala ho studentka, že před 4 roky na mimoškolní akci se jí dotkl ruky a ve vlasech, tak taky odejít teď od září. Jo? A student klaunství, teda student, učitel klaunství taky, jo? Prostě, že nevhodně jistil studentku klaunství na HAMU, tak byl odejít. A takových případů je celá řada. Jo? V něčem to může být fajn, že dřív třeba fakt někteří akademici šikanovali svoje studenty, ale teď se to zase převrátilo do druhého extrému, že tehdy to bylo tak, že jim všechno prošlo, teď zase to tak, že je mezi nimi atmosféra strachu a že jim neprojde vlastně nic, dokonce za banální věci, často to ani nejsou prohřešky, jsou jako vyhození nebo odejti. Já se jim divím, že se jakoby víc třeba nesoudí se svým zaměstnavatelem, že více si nestěžují. Média progresivistická jako Deník N a tyhle ty sračky, které vlastně neodebírejte, zrušte jejich jako odběr a cokoliv, tak vlastně nedávají prostor těm takzvaným viníkům a nechávají vyjádřit se jenom takzvané údajné oběti. Takže ten žert, kdy vlastně ta agrese přichází od mladých aktivistů, mladých svazáků, sfanatizovaných, tak je to totéž teď. Mladí aktivističtí zideologizovaní feministi. Například ten případ toho docenta rusistiky na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze projednával akademický senát Filozofické fakulty. Samozřejmě nejradikálnější byla jeho studentská komora akademického senátu Filozofické fakulty Univerzity Karlovy v Praze, kdy ta studentská komora požadovala okamžité propuštění toho rusisty. Okamžitý vyhazov. Zatímco akademický senát třeba chtěl až od září a nakonec tam je až jako do září, tak oni chtěli okamžitě propustit. Takže to jsou vždycky ty nejradikálnější, jsou ti studenti. My vidíme, co si s nima ještě vytrpíme, co od těch mladých radikálů ještě přijde. Prostě jsou to mladí aktivisti, sfanatizovaní, emocionální, ideologičtí. Jako tehdy, vlastně kořenem toho problému v tom žertu byli mladí političtí aktivisté, dneska je to úplně to stejný. Proto ten žert je tak jako úžasný. Úžasný román a film podle Milana Kundery, který ukazuje, že stačí banální věc v téhleté hysterické době. My to známe taky z 50. let, nejenom tady od nás, ale od McCarthyismu, kdy byl americký senátor úplný kokot, že McCarthy, který všechny podezíral z antiamerické a prokomunistické, prosovětské činnosti a lidi, kteří prostě měli třeba jenom levicové ideje, nějací levicoví američtí intelektuálové umělci, tak hned měli obrovský problémy a byli vyšetřováni a byly tady seznamy, McCarthyho seznamy těchto lidí, který ten McCarthy chtěl dostat. Takže to byl McCarthyismus, který fanatický americký senátor McCarthy všechny obviňoval z toho, že jsou komunisti. Z komunistické, antiamerické, protiamerické činnosti. Prostě fanatismus a hysterie.
opět se to vrací. Potom, o tom jsem už mluvil několikrát, takže jenom velice stručně k tomu kladivu na čarodějnice. Dneska tím kladivem na čarodějnice je právě kampaň mýtů a je to kladivo na čaroděje, na muže. To je jinak film od Otakara Vávry, kladivo na čarodějnice ze středověku, jak byly upalovány ženy jakožto čarodějnice. Stačilo banální obvinění z mužského souseda a to slovo ženy, údajné čarodějky, nemělo žádný vliv. Čarodějka prostě byla upálená a cokoliv ona říkala, tak bylo přijímáno s krajním podezřením, protože ženy byly tehdy démonizovány. A teď je to vlastně totéž, akorát přesně naopak. Démonizováni jsou muži, cokoliv ten muž řekne, jeho svědectví má velmi malou váhu nebo roli. Je hned podezírán, že je vlastně sexuální predátor, takže co říká, co on řekne, tak to si vymýšlí bez pochyby, určitě nevěří se mu. Taky stačí banální obvinění a tím kladivem na čarodějnice je teď ta kampaň MeToo, obecně feminismus. Je to kladivo na čaroděje, na muže. S tím, že včera mi oponovali ti praští gimpláčci, arrogantní, mi oponovali, že ty čarodějnice ale neexistovaly, zatímco sexuální predátoři existují. To není tak jednoznačný, protože čarodějnice existovaly, pokud mezi něm řadíme ženy, které byly vilný, smyslný, sexuálně jako atraktivní, které jako vzbouzely v mužích sexualitu a flirtováním je třeba odváděli od rodiny, aby šel ten muž, aby s nima zahl. Tím neříkám, že je to něco špatného, jo? Tenhle typ žen promiskuitních, nymfomanek, hypersexuálních býval označován v dějinách jako kurvy nebo děvky. Neříkám, že na tom něco, že jsou špatný, naopak, já mám rád promiskuitu, ale chci říct, že vlastně tohle ten středověk jim taky vytýkal, jo? Jakoby tu takzvaně necudnou, promiskuitní sexuální morálku. Takže v tomhle smyslu čarodějky taky existovaly. A podobně jako tehdy byl velký tlak na to, aby ty ženy byly cudné a jenom ty cudné, ty zahalené byly uznány, že teda nejsou čarodějnice a že nemají být upáleny. Tak podobně dneska je velký tlak na muže, aby byli cudní. A jenom ti hodně jako feminizovaní, vykastrovaní, řekněme až, muži, nebo transmuži, nebo geové, nebo neagresivní, zcela ňoumové, jsou přijímáni jako, že jsou v pohodě. Muži, kteří trošku jsou dominantní, trošku jsou jako sexuální víc, tak jsou bráni vlastně jako špatní, jako sexuální predátoři, kteří mají predátorské metody a praktiky. Takže to je taková jako zajímavost, si myslím, že stejně jako tehdy byl tlak na ty ženy o větší cudnosti, tak teď vlastně tady tlak feministek po větší cudnosti ze strany mužů, že muži by měli být cudnější. Jo, že muži by měli být cudnější. Plus teda to, že předtím to svědectví ženy jako čarodějky vůbec nestačilo, že ona byla prostě podezírána, protože byla demonizovaná jako čarodějka, tak vlastně nikdo nevěřil, tak dneska podobně nevěří nikdo těm mužům, že jsou bráni prostě s krajní podezíravostí, s obrovským podezříváním, že teda s podezříváním, že jsou prostě nějací úchylové, že jsou prostě určitě ty sexuální zvířata, sexuální predátoři. Takže tomu svědectví se nevěří. A je tady tlak vlastně i na právo, na trestní právo, na soudy, aby zpřísňovali tresty pro muže, aby zpřísňovali to, co je označováno za znásilnění, aby do toho byly řazeny činy, které předtím byly vnímány jako méně závažné. Je tady prostě obrovský tlak a je to vlastně zastrašovací kampaň, jo, vůči mužům. Že má zastrašit a odstrašit od znásilnění a dalších činů. Což nemusí být nutně špatně, ono díky tomu nějaké činy neproběhnou, nějaké činy nekonsenzuálního sexu. Muži jsou zastrašeni, jsou z části vykastrováni, jsou vyděšeni. Podobně jako to mělo zastrašit to kladivo na čarodějnice, mělo zastrašit ty čarodějnice, ty ženy a nabádat je, aby byly víc cudné a cnostné a málo smyslné a málo vilné, aby byly panenské a opravdu cudné a mravopočestné. Tak teďka vlastně je tlak na ten stejný, úplně stejný tlak na muže, aby byli cudní a mravopočestní a to. Mnoha traumatům tím i předejdeme,
Ale je tady to kladivo na čaroděje. No, jako předtím se bály ženy, tak teď se bojí muži, že opravdu nějaká žena, nějaká zrzená milenka jim dá mýtů. Zrzená milenka se nasere, najednou si připadá ponížená od muže, využita, zneužita od muže, pak vlastně i sexuálně využita, sexuálně zneužita mužem, pak si připadá vlastně zpětně si tu minulost přepíše, retrospektivně pod vlivem silných emocí si přepíše, jak to vnímala a cítila a opravdu uvěří té nové variantě minulosti, vlastní minulosti, že teda ten muž ji vlastně sexuálně zneužíval, dokonce někdy až znásilňoval, nebo aspoň sexuálně na ní dělal nátlak, násilí, využití a tyhle ty pičoviny, co se vlastně o tom mluví. Že to prostě může být pomsta zhrzené milenky. A často v tom feminismu, jako feminismus je resentimentální hnutí, to je potřeba ještě zdůraznit. Je to hnutí opravdu resentimentu. Je to hnutí, které je hnáno duchem odplaty, duchem pomsty. Není to hnutí vlastně pozitivní hippie, jako byly některý feministky, kteří chtěli prostě pro ženy nové možnosti, příležitosti. Je to hnutí jako resentimentální. Je to hnutí resentimentu. Je to hnutí, které chce se pomstit těm chlapům. Já to vnímám tak, včera tam byli nějaký zoomři a říkali vlastně, podstatný je pro nás ekofeminismus a duševní zdraví. Tím vyjadřovali tím péče o duševní zdraví, který vy jste jako boomři tolik neřešili, nebo jste to nepovažovali za zásadní. Já jsem si uvědomil, že vlastně boomři jsou fakt sněhový vločky, hypersenzitivní a vyděšení. Oni se fakt strašně bojí toho znásilnění a sexuálního obtěžování. Jak slyší slovo sex, tak už si tam hned připojí znásilnění, sexuální predátor a trauma. Oni, jelikož mají křehké duševní zdraví a je to pro ně priorita, tak furt tam všude vidí trauma a bojí se sexu, intimity, blízkosti, sexuální intimity, bojí se, že by to bylo pro ně traumatizující. A proto volají po těch tvrdých prostředcích, konzervativních, zastrašování, zvyšování trestu, zvyšování trestní sazby za tyhle ty delikty, přečiny. Volají prostě potom, po té tvrdé ruce, po tvrdé zastrašující ruce zákona, soudu a policie. Chtějí, protože když je člověk vyděšený, tak volá po řádu a pořádku, po vládě řádu a pořádku, volá po bezpečnosti, volá po tvrdosti. Když naopak člověk, jako byli v 60. 90. letech, lidé uvolnění, nebáli se tolik, necítili se v nebezpečí, tak chtěli svý svobodu. Chtěli se svobodně rozvíjet. Když teď se cítí jako ti zoomříci v ohrožení, jsou totiž hypersenzitivními sněhovými vločkami, cítí se v ohrožení, tak volají vlastně po tvrdé ruce. Volají po trestu. To je z jejich strachu. Opravdu pro ně ten sex má tu stinnou stránku traumatu a toho největšího traumatu pro ně, což je znásilnění. Takže znásilnění je jakoby stínem sexu. Potenciálním stínem sexu, velice reálným stínem sexu, protože oni už tak rozšířili ten pojem znásilnění, že opravdu jakýkoliv drobný nátlak u sexu oni vnímají jako znásilnění. Jo. Když ta žena v podstatě ten sex má třeba i s tím mužem ráda, akorát se jí třeba zpočátku moc nechce a řekne nějak nechci a ten muž tom pokračuje, tak je to vlastně pro ně znásilnění a ta žena, když se pak ten muž s ní rozejde, tak si to může zpětně ještě přepsat tu minulost jako něco horšího a řekne, že ji vlastně znásilnil. Nebo že ji minimálně sexuálně na ní dělal, činil na ní obrovský sexuální nátlak, tlak. Jo? Když prostě se s ním rozejde, kdyby se s ním nerozešla a vzala si ho a měla 3 děti, tak to vůbec neřeší, ani se na to už nespomene, asi to i zapomene, nějakou takovou epizodu. Ale tím, že si ho nevzala, neměla s ním ty 3 děti, tak se na to vzpomíná, protože je teď nasraná třeba, že jakoby nemá adekvátního sexuálního partnera nebo vztahového partnera a tak si to vytáhne, že vlastně tenkrát, kdysi před 20-30 lety na mě prostě jsem ten sex tak úplně nechtěla, takže mě vlastně znásilnil, takže díky tomu mám trauma a díky tomu mám zkažený celý život. Takže pro ty zoomery je podstatný ekofeminismus a mental illness a mental health, prostě duševní zdraví versus duševní nemoc, péče o duševní zdraví, to mají jako prioritní téma a berou to tak, že ten sex se často rovná znásilnění, sex se často rovná trauma a že teda je radši se sexu vyhnout, lépe mnohdy je lepší se sexu vyhnout
a rozhodně je lépe zastrašit všechny potenciální sexuální predátory hned zavčasu. Je zastrašit, aby to riziko bylo minimalizováno. Jo. Ono to opravdu vidíme na té geopolitice, že vždycky, když bylo období geopolitického ohrožení, tak lidé se klonili ke konzervatismu, klonili se vlastně k tomu, že nechtěli ani tak svobodu, ale chtěli hlavně zodpovědnost, bezpečí. Vyděšený člověk, což je dneska zoomer, nechce svobodu, on chce bezpečí, on chce klid, on chce pohodlí, on chce safe place, bezpečné místo, on chce komfortní zónu, ze které nechce vůbec vystupovat. A ono to opravdu, jsou na to studie, že když je ta společnost v ohrožení, tak opravdu třeba vládnou konzervativní hodnoty, vracíme se prostě k starým dobrým pořádkům a časům a chceme tvrdé potrestání pro pachatele. Jo, když se cítí lidi v nebezpečí, tak prostě volají po policii, volají po tom, aby ta kriminalita byla zkrocena, aby byla policie v ulicích, aby byly tvrdší trestní sazby, aby se víc odsuzovalo. Zatímco, když se cítí lidi jako v bezpečí, tak chtějí liberalismus, chtějí svobodu. My to vidíme na dějinách 20. století, kdy po první světové válce a taky hlavně po španělské chřipce, která zabila na konci první světové války hodně mladých lidí, tak je velké uvolnění meziválečné. Protože najednou pomine to ohrožení, to nebezpečí. Lidi se cítí svobodní a nechtějí tolik už bezpečí. Chtějí svobodu, chtějí si užívat, chtějí jazz a swing. Chtějí levicovou avantgardu. Chtějí meziválečnou avantgardu, chtějí prostě meziválečnou úžasnou, jako úžasné dvě dekády, svobodné a slunné. Pak přichází obrovská hrůza druhé světové války, Hitlera, nacismu, ale potom i té horké fáze studené války, korejská válka, atomová bomba, Hiroshima, Nagasaki, hrozba atomové války, takže zase nebezpečí a zase konzervatismus. Ale potom přichází 60. roky, kdy ty lidi si řekli dost, sice je tady válka ve Vietnamu, ale ta je úplně zbytečná. A ta studená válka není zas až tak hrozná. A vzedmuli se celosvětově nějak revolučně zase chtěli svobodu. Chtěli volně dýchat. Nechtěli pořád jenom být ustrašeně v koutku, jako dneska zoomři. No ale potom je zase nějak převálcovala ta realita studené války. To, že ta studená válka vlastně neskončila a pokračovala dál a dál. Sovětský svaz dál byl jako neporažený. My tady jsme to měli úplně jasně, 21. srpen 68, nám to přervali, to pražský jaro. Ale i jinde prostě neuspěly třeba ty studentské revoluce a bouře, jako v květnu 68 v Paříži, která sice uspěla, ale ti revoluční vůdci studenčtí nevěděli, co dělat, a tak radši zase předali šéfování tomu de Gaulleovi, tomu konzervativnímu generálovi z druhé světové války francouzskému, protože nevěděli, co dělat. Jo. No. Takže vlastně to selhalo. Takže přišlo asi 20 let konzervatismu jistýho, byť ne tak velkýho, ale u nás za normalizace díky tomu srpnu 68 to bylo jako větší konzervatismus, no, ten normalizační, ten represivní, zbytečně přehnaně represivní komunismus tady byl. No ale potom teda velký uvolnění, protože padla berlínská zeď, skončila studená válka hlavně díky Gorbačovovi a přišly 90. roky, které byly fakt liberální, protože vlastně skončila válka a vyhrála Amerika, vyhrály Spojené státy americký, svoboda, pohoda. No ale pak se začala zase tahle ta, jo, a chtěli lidi liberalismus, nechtěli bezpečí, ale liberalismus. Ale teď se začalo to kurvit vlastně od 11. září 2001 přes Gruzii, kde teda Putin už se objevil 2008, ale hlavní podstatní je už ta velká světová finanční krize, 2007, hlavně 8, ale ono to pokračovalo 9-10. Potom přišlo 2014 Krym, přišel Donbas a od té doby to vlastně trvá, ta agrese Putina na východě Ukrajiny. Do toho samozřejmě ještě přišla migrační krize 2015-16. Do toho pak přišel samozřejmě COVID, světová pandemie, tedy světová, celosvětová epidemie COVIDu. No a teď to pokračuje aktivní vlastně válkou Putina na Ukrajině, která od toho roku 2022, od toho února, je jako výrazně silnější, zesílená, že opravdu žhavá fáze téhleté, tohoto rusko-ukrajinského konfliktu, do toho Gaza, protože je marginální téma, a do toho teda přichází superinteligence, do 10 let tady bude.
Takže ten problém ohrožení je výrazně větší, než byl. Jo. Problém jako celosvětového ohrožení. No a tím pádem ti mladí jsou ohroženi, protože v tomhle vlastně vyrůstali, v tomhle se narodili. Jo. Narodili se třeba za světové krize finanční 2007, 8, 9, 10. Nebo se narodili 11. září 2001, to znamená ten pocit té americké svrchovanosti, americké jako hegemonie, že Amerika vládne, tak byl jako radikálně otřesen. Jo. Do toho je tady ta rivalita Ameriky s Čínou, jo, kdy teda opravdu Čína šlape Americe na paty a dohání ekonomicky i vlastně, když ekonomicky, tak vším. Že? Takže ta rivalizace Čína versus Amerika, kdy teda Čína je jako rivalem, rivalem, soupeřem Ameriky. Do toho samozřejmě nevyspytatelný Trump, který tady už jednou byl, Donald Trump, a pravděpodobně bude znovu, jo? Naprosto chaotický, nevyspytatelný Trump, Donald Trump, což zase vlastně otřásá našimi jako pocity. Cítíme se v nebezpečí, v nejistotě. A ti zoomři jako mladí lidi to vnímají ještě výrazně víc a proto chtějí zastrašit všechny potenciální jako agresory, predátory. Tam včera říkal jeden vlastně člověk, female to male, trans muž, mladý, říkal, že jen ať je zastrašíme všechny. Ať je zastrašíme, aspoň nebude znásilnění. Ať se ti chlapi všichni zastraší, ať jsou zastrašeni. Mně se to líbí, budou zastrašeni, no jo. Ale pak vládne atmosféra strachu, nedá se v tom dýchat. Pak se omezuje i to mužovo sexuální chování a jeho lovící strategie, že předtím měl třeba takhle 50 lovících strategií, teď ty dominantnější, nebo je lehce násilný, nebo takový ty strategie, které byly třeba aktivnější, musel úplně opustit a nechat si takový jako fakt jemný strategie, takový nenápadný strategie. Takže ty původní lovecký strategie ten muž musel opustit a je polovykastrován, že jo. Plus atmosféra strachu, plus křivý obvinění, jo. Křivý obvinění ze znásilnění, jo. A ty feministky neustále šermujou svýma aktivistickýma jako měřeníma a výzkumama a dotazníkama. To dost pochází od nich a já bych těm jejich výzkumům jako vůbec nevěřil, jo. Já vím, jednu věc je, ta už je prokázaná, že dělají bullshit. Říkají, že ženy za stejnou práci berou jako výrazně méně než muži. Že tam je teda ten gap, ta propast mezi tím, co vydělávají muži a ženy za stejnou práci. Že ženy teda výrazně méně. Je to bullshit. Jo. Když se podíváte na článek nějakých lidí, třeba v Argumentu, je o tom právě řeč, tak se můžete podívat snadno od Petra Kužela, že to tak není. Že ten rozdíl činí necelá 4%, což je banální rozdíl. Takže tam oni manipulují výzkumy a vlastně aktivisticky milou sračky. Potom typicky oni říkají, že většina obvinění ze znásilnění je, psychologové tvrdí, že je pravdivá. Kteří psychologové, jaký je to výzkum? V dnešní době by asi psycholog ještě navíc těžko obhájil, kdyby třeba měl názor opačný, že jo? Nebo kdyby udával jinou statistiku. Dneska už se všichni bojí proti feminismu jít. A já těmhle zmanipulovaným statistikám a měřením fakt nevěřím. Je to silně zideologizovaný téma, kdy jsou vyhazováni akademici z vysoké školy, když třeba ukážou, že je víc chytrých mužů než žen, nebo že černoši jsou hloupější než běloši. Za to jsou typicky vyhazováni akademici a nedostávají na to granty, nedostávají na to prostě prachy, dotace, když by dělali takovýhle výzkumy. Takže samozřejmě pak feministky aktivistické všude to melou, všude to píše týdeník Respekt a Alarm a deník N a deník Referendum a tyhle ty sračky. Všude píšou tyhle ty aktivistický, feministický bullshity. A když vím, jak se všude reprodukuje ten výzkum, že za stejnou práci dostávají ženy výrazně méně než muži a že to je prostě bullshit. A všude se to prostě replikuje dokola. A ty feministky to všude takhle mávají tím. Když to budou stokrát opakovat lež, tak stokrát opakovaná lež se snad stane jejich feministickou pravdou, alespoň v jejich feministickém bullshitu, v jejich feministické bibli se to stane pravdou. Tak nebudeme tady prostě mít feministickou biblistiku, kraviny. Je tady velký hnutí, hashtag HIMTÚ, mužů, který byli křivě obviněni ze znásilnění, ze sexuálního obtěžování a tak. A těch případů je celá řada, jo. I mně říkali nějaký lidi konkrétní, že se jim to stalo, nebo že jim bylo třeba vyhrožováno, že budou obviněni z toho, že se pokusili někoho třeba znásilnit nebo tak.
Takže z tohohle se stává z tohohle tématu opravdu kladivo na čarodějnice, kladivo na čaroděje, konkrétně na muže, kdy předtím byly tedy zastrašovány čarodějnice, teď jsou zastrašováni takto muži. A je to teda opravdu na hovno, že jo? Jednoduše řečeno. Je to na hovno. A jako když prostě vím, jak ty feministky lhaly v tom jednom, jak lhaly v tom, že je tady velký gap, říká se gap, že? Gap, propast mezi platy, který dostává žena a muž za stejnou práci, je to prostě lež. Ale furt to opakujou, týdeník Respekt to neustále otiskuje, deník N to otiskuje, Alarm to otiskuje. Tyhle ty prostě bullshit woke left srágory. Tak podobně bych nevěřil těm statistikám, že skoro všechny obvinění ze znásilnění jsou pravdivý. Protože jde o to, co to je za statistiky, kdo to dělal, jestli by vůbec mohly vzniknout dneska opačné statistiky. Kdo to, jak to kdo posoudil, jo? Že opravdu to je pravý obvinění. Jo? Psycholog nějaký, který je pod vlivem feministické ideologie. Psychologové nejsou nějací géniové, který vám vidí do hlavy a prokouknou vaši psychu. Vaši psyché, vaši duši. Ne, nejsou takový. Jsou to obyčejní lidi, kteří vědí často hovno. No. A já psychologi znám a vůbec jim nevěřím, no, upřímně. A protože právě je znám, no, takže vím jak. Plus navíc ta psychika je tak strašně komplexní věc, že je velice těžký se v tom vyznat pro kohokoliv i pro sebe lepšího psychologa. Takže bych tomu prostě jednoduše nevěřil. Plus co to znamená být znásilněn? Jo? To je fakt škála od brutálního znásilnění v parku, kdy tu ženu přizabije, až po to, že, ona, že se jí moc ten sex nechce a řekne prosím tě nechci a on pokračuje a jí se to pak i líbí. Jo? A není tam žádný násilí nebo ani pohrůžka násilím a ona to třeba řekne tak spola i vážně, spola prostě ne, nechce se mi. A tohle se považuje dneska za stejný znásilnění nebo stejný, za stejný trestný čin znásilnění, jako to, když jí tam brutálně skoro ubije v parku. Jo? To je jako výsměch těm obětem toho skutečně real hard tvrdého znásilnění. Je to výsměch jim, protože tahle ta oběť, kdy teda jenom řekne, mi se zase tak nechce, prosím ne, a on v tom pokračuje, a jí se to pak líbí a prostě byli by v pohodě, ale jelikož se třeba pak rozejdou, tak ona opak jde udat, protože se mu jde pomstít, protože jak říkám, feminismus je hlavně hnutí resentimentu, resentimentálních vlastně zahořklých, zapšklých, závistivých žen. Takže vlastně v dnešní době je tahle ta oběť takzvaná na stejnou roveň dána jako tahle ta oběť, která je naprosto reálná, kdy málem třeba ztratila život ta žena, jo. Kdy je fakt ponížena totálně a má fyzické následky a tak dál. Samozřejmě dostane jiný trest, tenhle dostane vyšší, ale je to pořád stejný trestný čin znásilnění, což mě přijde absurdní. A proč to poslaneckou sněmovnou? Protože i to druhý, to mírný, je vlastně bráno jako nekonsenzuální sexuální styk, což podle nové definice prosazované feministkama rovná se znásilnění. Podle téhleté spolitizované, zideologizované vlastně definice. Že člověk, aby se opravdu bál mít sex s někým, jo, hlavně s někým mladším, z té generace feministek, je to folk, radši se. Tam je o to, že i vám třeba ty mladší lidi vám řeknou, že nejsou feministi nebo feministky, ale jsou v té době, jsou v té kultuře, jsou mezi těma vrstevníkama a už je to problém. Je to prostě v nich, ať chtějí nebo ne, prostě jak kdybyste se bavili s mladýma svazákama. Jsou tím prostě protchnuti, jsou tím prosyceni, pohybují se kolem toho. Mě se ptala Jeňa Šimice, říká, odkud teda ten feminismus pramení? A já jsem z začátku to neměl dobře promyšlený a říkám z feministek, z feministických aktivistek. A teď si uvědomuji, že mezi zoomrama často ani není tak, že by na ně působila nějaká feministická aktivistka nebo feministický aktivisti nebo feministické neziskovky, neziskové organizace. To tak není. Na ně působí TikTok a Instagram. Velmi krátká videa, posty, fotky a memečka feministický z TikToku a z Instagramu. Kde navíc ten formát velmi krátkého videa neumožňuje komplexní zamýšlení se nad tématem, je to prostě příliš zkratkovité, emocionální, velmi krátké, příliš krátké. A ještě když takhle oni skonzumují, když to scrollují, tedy swipeují přesně řečeno na tom TikToku nebo v rámci těch reelů, reels, ty reely, reels na Instagramu, když to takhle swipeují, scrollují, tak dostávají takhle dávku mnoha krátkých videí za sebou, kdy každé z nich je příliš krátké, příliš emocionální, příliš jednostranně a jednoznačně tvrdící nějaký emocionální, ekofeministický názor.
kdy není čas se nad tím hlouběji zamyslet v tom videu, protože na to prostě není čas, doslova na to není čas, protože to video je příliš, příliš krátké. A málo kdo z těch zoomů sleduje takhle dlouhý video, jako mám tady já, který je navíc nikoli vertikálně, abyste to swipeovali na další, ale takhle hezky horizontálně, abyste se na to hezky dlouho dívali a dali si to před sebe jako televizní obrazovku a sledovali to prostě dlouho jako televizi. Tak to vlastně nikdo nesleduje, protože už je to na ně příliš dlouhý. No. To je průser, no. Takže, když to shrneme, nebyl tady patriarchát, byl tady v mnoha bodech matriarchát, možná ve většině, no ve většině, byl tady i patriarchát, jo. Ale byly tady oba. Teď tady převažuje matriarchát, protože mužům se vzali ty jejich výsady, ty jejich privilegia, ten patriarchát se zboural a matriarchát zůstal, dokonce byl ještě povýšen, zvětšen, znásoben. Jo, patriarchát se zničil, takže mužům se privilegia vzali, ženám se zachovali. Dále teda, co se týče toho znásilnění, tak to vidíte, jaký je to téma. Že to není tak jednoznačně, jak to říkají ty feministky. A já to prostě vidím tak, že je to všechno z lidského strachu. Jako se lidi prostě báli té sexuality žen a proto je označovali za čarodějnice, tak dneska se bojí té sexuality mužů a proto je označují za sexuální predátory. A jako tehdy se vlastně snažili tu sexualitu žen regulovat, právě jak to ukazuje kladivo na čarodějnice, tím, že je zastraší a tím, že je odsoudí a potrestají, tak dneska úplně stejně se snaží regulovat sexualitu mužů, tím, že zastraší a potrestají a poníží a tak dále. Takže jako bylo kladivo na čarodějnice, tak teď je kladivo na muže v podobě mýtů, kampaně a hrozby, že budou trestně stíháni, odsouzeni za takzvaný trest údajného znásilnění. A tím, že to znásilnění začíná být za chvilku i plácání po prdeli, to ještě není znásilnění, ale je to nějaký sexuální obtěžování už velice, ale velice, přátelé, vážné, teď to myslím ironicky, protože jako jasně nemá se to dělat, ale kdyby mě někdo plácel po prdeli, kdokoliv z vás, tak mě to opravdu traumatizovat 100% nebude. Jo. Stop, a že bych ho šel za to udat, za sexuální obtěžování, to taky jako rozhodně nepřipadá. Nepřipadá do úvahy. Rozhodně to nepřipadá do úvahy. Že bych ho šel udat. Jo. Nebojte se, nepůjdu vás udat. Nepřipadá to do úvahy. Že bych vás šel udat za takovouhle banální věc. Takže sexuální obtěžování, sexuální násilí. Žijeme v tvořné době, no. Muži se bojí a dělají to ženy často fakt z toho strachu svýho, jo? Že ty ženy se bojí taky, bojí se všichni. Ženy se bojí znásilnění a tak zastrašují muže, který se pak bojí cokoliv sexuálně dělat, aby náhodou nebyli obviněni ze znásilnění. A opravdu řešením jsou sexuální robotky, kdy ten muž si bude radši užívat se sexuální robotkou, od které mu nehrozí mýtů. Protože opravdu ženy se bojí, že budou znásilněny, a proto zastrašují muže. Ty, nemějí nějaký aktivní, dominantní sexuální námluvy. A ten muž se pak teda bojí cokoliv dělat a radši půjde se sexuální robotkou, která tady prostě do 8 let bude dobrá. A ta sexuální robotka ho uspokojí a on nebude potřebovat se srát s ženou a bát se potom, že se mu pomstí, když se škaredě rozejdou nebo škaredě rozvedou, že se mu pomstí. Takže tohle by bylo takové jako řešení, který přetrhne to pouto mezi mužem a ženou, který tady bylo opravdu po 100 000 let. Jakási ta dynamika toho jejich vztahu, ta mocenská dynamika vztahu muže a ženy, to prostě přetrhne a oddělí ty pohlaví definitivně od sebe. A nebo se stane trošku opačná věc, ta unisexizace. Že muži se stávají stále víc ženami a ženy se stávají stále víc muži, že dneska opravdu ty zoomři, muži jsou feminní, ženy jsou maskulinní a vládne transka, že vlastně všichni ty zoomři jsou tak trochu transky, všichni jsou tak trochu non-binary nebo napůl holko-kluci, klukoholky. Je to mezi nima v podstatě, že to vede k tomu, že ty pod vlivem feminismu samozřejmě i muži jsou feminizováni.
Ženy získávají od feminismu moc a ženy získávají od feminismu moc a muži se stávají takový jako krotcí beránci. Což nemusí být nutně špatně, jo. To může být fajn celkem. Akorát se prostě mění ta dynamika vztahu muže a ženy. Muž přestává být muž, žena přestává být žena. Muž začíná být prostě zženštilej hodně. Žena začíná být taková mužatka. A z části se to i přepolovává, jo? Že jako začínají opravdu ty ženy nosit kalhoty. Metaforicky řečeno, prostě ty ženy začínají vládnout. No. Tak matriarchát, no. A fakt se dneska bojí každý proti tomu feminismu postavit, jo, kritizovat to. To můžu tak já, že jo, když nikde nepracuju, že mě nemají odkud vyhodit. Kdybych někde pracoval, tak okamžitě ty feministky budou mlít a mě vyhodí. Já si pamatuju ty svině z Everyday Patriarchy Bullshit, z té facebookové skupiny. Když jsem někde pracoval, tak říkali, měli by ho vyhodit, jo. Jak to, že takovýto člověk může učit na vysoké škole? Jak to, že může být placený z našich daní? Nás, daňových poplatníků. Měl by být vyhozen, vyražen. Já takhle svobodně můžu mluvit jenom proto, že vlastně nezastávám žádné statusové místo. Nejsem nikde jako zaměstnán, kde bych měl nějaký status, nebo kdekoliv nejsem zaměstnán. Takže vlastně díky tomu nemůžu být vyhozen, nemůžete mě jako udat u zaměstnavatele, jako mě udávali ty feministky předtím. Jo. Takže mám svobodu jenom proto, že vlastně nemám žádné místo. Jo. Jinak bych takhle jako by dákat a kecat nemohl takhle svobodně a takhle pravdivě. Musel bych se jako velice ovládat a mlít ty feministické pindy, ty feministické pičoviny, které naštěstí díky tomuhle svému statusu nezaměstnanosti mlít nemusím. Díky tomuhle statusu to vlastně říkat nemusím. Můžu říkat to, co si opravdu jakoby myslím. No. Takže nebyl tady patriarchát, byl tady často matriarchát. Řekl jsem toho dost dobrýho, ani si to všechno nepamatuju. Myslím, že tohle se fakt povedlo, jo, tahle ta moje přednáška. Je vlastně v kombinaci s tím, že zase jde o sex, jo. Jako kladivo na čarodějnice byl sex, za vším hledej ženu. I v tom žertu tam hrála roli žena, protože on to poslal, ten žert, svojí přítelkyni, která ho šla udat, jako horlivá svazačka. I v žertu, která byla žena, a i teď vlastně za to můžou ženy. Tak tehdy vždycky šlo o sex, že tam byla snaha regulovat sexuální chování žen. Když se chovají sexuálně vyzývavě, tak jsou brány jako čarodějnice. A nyní jde o to regulovat sexuální chování mužů. Že když chtějí mladé, hezké holky, tak jsou hned z nich predátoři a je tam vlastně ta tendence vést je k mravopočestnosti a tvrdě regulovat, aby nechtěli ty mladé holky, aby v sobě potlačili ty evoluční biologické pudy. Taková snaha vlastně mravokárná je kárat, je regulovat. Zatímco se nechává zcela volně sexuální chování žen. Že ženy klidně můžou dál preferovat hlavně bohaté, vlivné, mocné. Dál ženy můžou být zlatokopky. Ano, muž v podstatě evolučně je pedofil, když to jakoby přeženu, ne že by byl pedofil, ale že chce mladý holky, i když je starý. Ale žena zase evolučně je zlatokopka. Zlatokopka a kurva, která vlastně chce prachy od chlapa a prodává svoji vagínu za prachy. Takže ano, muž je evolučně pedofil a žena zase evolučně je zlatokopka a kurva. To říkám schválně těmihle jako emocionálními, expresivními, příliš nadnesenými výrazy, ale chápete právě, jak to myslím, jsem to tady právě vysvětlil. Takže chtěli regulovat sexuální chování čarodějnic, žen sexuálně vyzývavých, teďka chtějí regulovat sexuální chování mužů, že jsou takzvané sexuální predátoři. Ale vždycky to opačný pohlaví nechávají bejt. Kladivo na čarodějnice nechávali zcela bejt muže, teď nechávají zcela na pokoji ženy. Ať si prostě jsou zlatokopkama a kurvama, když chtějí. Ale muž nesmí být pedofil, teď říkám v nadsázce. Tedy muž starší nesmí preferovat mladé holky. Je to prostě mravokárné, resentimentální hnutí ten feminismus. Jo? Je to resentimentální, mravokárné hnutí, zdůraznuju. Je to hnáno, jak by řekl Friedrich Nietzsche, duchem pomsty. Duchem odplaty, duchem mstivosti, lstivé mstivosti, záštiplné, zahořklé mstivosti.